Vítáme vás u unboxingu elektronické svíčky Knotix Duo 1, ve kterém si ukážeme, jak vám přijde balíček až k vám domů. Na balení si dáváme záležet, proto je dárkové balení zabaleno ještě zvlášť v další krabičce, aby nedošlo během přepravy k poškození. Tak se na to pojďme vehnout a jdeme rozbalovat. Dárkové balení obsahuje dárkovou stužku a krabičku s fixací svíčky a krytu knotů přesně na míru. Nechybí ani návod na obsluhu svíčky a bezpečnostní upozornění. Balení obsahuje samotnou svíčku, 3 kryty na LED diodu v různých barvách a inbusový klíč na případnou výměnu baterií. Baterie už jsou součástí balení, takže jen vybalíte a svíčka je připravena ihned k použití. Nejraději máme červený kryt, protože svíčka s touto kombinací vypadá večer opravdu senzačně. Nezapomeňme taky na nahrávací modul integrovaný do svíčky, který může nahrávat vaše vzkazy nebo hudbu až po dobu 2 minut. Více informací najdeš na knotix.cz a pozor, zapli jsme dopravu zdarma na určito. Co na to říkáte? Potěšíte někoho, kdo má rád něco inovativního? Díky za pozornost.